Dobrý den, já bych byl rád především, protože je to o participaci, ať už jsou to rozpočty nebo metody, abychom dneska nebyli tak úplně vy i já, respektive vy a já, ale abychom byli vy i já. A nebojte se participovat i v průběhu, ta prezentace bude velmi dynamická, i s ohledem na to, kolik času jsem její struktuře věnoval, ale myslím si, že bude velmi živá a já doufám, že to přinese aspoň něco málo do toho, o čem jste se tady bavili. Já především moc krát děkuju organizátorům a vůbec nevím, jestli vedle těch odborníků, kteří mluvili přede mnou, to pro vás bude zajímavé. Důležité také je, že zatímco vy se dneska podle mých informací věnujete hodně participativním rozpočtům, tak to, o čem budu mluvit já, je všechno, jenom ne participativní rozpočty. Já bych dneska rád řekl něco o participativních metodách práce s veřejností, a z nich my jsme právě s ohledem na to, jak velké téma participativní rozpočty jsou, participativní rozpočty vypustili. Úplně na začátku možná jenom něco málo o mně. Já jsem Ondřej Horák, přijíždím za vámi z Centra občanského vzdělávání, které je formálně usazeno tady na Masarykově univerzitě, nicméně působíme celorepublikově a působíme hodně i v zahraničí. Jsme teďka teda velmi malí, ale myslím si, že máme docela jako široký dosah a participativní metody nebo vůbec ta cílová skupina lidí, kterých se to týká, což my vnímáme především jako politiky na malých nebo menších obcích, nebo respektive samozřejmě ve větších obcích, ale tam ta šance nějak ovlivnit to dění je samozřejmě trošku menší. A potom na druhé straně neziskovky a další vzdělávací organizace, které třeba tyto starosty, zastupitele a různé aktivní občany školí, tak tyhle cílové skupiny nejsou pro nás ty hlavní. My hodně pracujeme s učiteli, s knihovnami a tohle téma je pro nás spíš okrajové, proto v něm taky nejsme velcí odborníci a nemáme příliš praktických zkušeností. Já za chvilku vám řeknu smutný příběh, nebo možná spíš realistický příběh o tom, jak jsme se pokoušeli to změnit, kam jsme došli a také vám ukážu výstup. Centrum občanského vzdělávání a analyticko-aplikační středisko Masarykova univerzity a jeho posláním je podporovat lidi v tom, aby se aktivněji zapojovali do veřejného života. To znamená, že naším tématem je to, čemu se všude ve světě říká politické vzdělávání, my tomu říkáme občanské vzdělávání, protože na to lidi lépe reagují, respektive méně se stáhnou, méně se bojí a méně vás přestávají poslouchat, když o tom začínáte mluvit. Je to široká škála aktivit, vzdělávacích postupů, ale i výzkumu, lobbingu na různých ministerstvech, různých zájmových skupinách. Celkově se prostě snažíme o to, aby lidi byli méně apatičtí k veřejnému prostoru a aby byli méně skeptičtí k tomu, že má smysl něco dělat. Součást toho teda pochopitelně je participativní přístup na všech úrovních a to i ten, který doposud v České republice se příliš nevyskytuje, to znamená mezi, říkejme tomu třeba municipality, což je takový nečeský termín, který my jsme si přivezli z Holandska, a mezi občany té dané obce. Já možná ještě jenom úplně na začátek, protože vy už teďka teda něco málo o mě víte, byť hodně blesku rychle, se jenom takhle rád zeptal, nemusíte ani říkat jméno, to je takové to, ale jestli byste jenom třeba řekli politik, učitel, školitel, zastupitel, nevím, prostě kdo jste, jestli to můžeme říct takhle pořádák. Já bych jenom jako úplně hrubou představu, s kým dneska mám tu čest. Politička, výborně. Školitelka. Školitelka, a možná školitelka čeho? No tak spíš tedy jako ty státní správy, právní záležitosti, když jsme zašli k tomu domácímu násilí a tady tohle. Super, díky. To je tak dobře, to je skvělé. Studentka. Studentka. Zastupitelka. Jasně, aktivista. Školitelka právní poradce. Široké oblasti. Teacher, thanks. Zaměstnaná, absolventka Masarykovy univerzity. Já se považuji
teda také zaaktivizovala vzhledem tomu, že školeme ten další plot přednášení. Jasně. Děkuji vám moc. Už teďka jsme maličko vstoupili do toho prostoru tady mezi námi. A já mám teďka aspoň hrubou představu. Myslím si, že to docela dobře odpovídá tomu, jak široká je škála cílových skupin nebo případných aktérů vůbec v té participaci tady na té politické úrovni. Jak jsme se k tomu teda dostali? My jsme byli v Holandsku, kde funguje organizace jménem ProDemos, což je takové velké centrum občanského vzdělávání. A úplně nás nadchlo, a to samozřejmě, jako jak se říká, že vzdělávání v Norsku pecka, vzdělávání ve Finsku pecka, já nevím, průmysl v Německu pecka, tak participativní demokracie, přátelé, v Holandsku pecka. A nás úplně nadchlo, jak to tam funguje, nás nadchlo, že běžní občané vyžadují od svých politiků, aby oni ve svých politických programech a potom samozřejmě v tom, jak se chovají, nabízeli nějaký participativní přístup. Před lety jsme slyšeli od nich i o participativních rozpočtech, to už je mnoho let zpátky, nicméně my jsme skutečně mluvili jako s učiteli, s obyčejnými lidmi, mluvili jsme s lokálními politiky, s politiky na té vyšší úrovni, mluvili jsme s těmi vzdělavateli a tam to je absolutně samozřejmý přístup a samozřejmá součást každého života politika, že prostě část jeho agendy, tak jako u nás každý tvrdí, že bude proti korupci a bude slušný, nebude krást a bude pracovat, tak tam všichni nabízí ty participativní složky. A to, co se nám na tom jejich přístupu, který jsme se pokusili do nějaké míry jakoby importovat, nebo na které jsme vůbec vystavili potom celý ten portál, který vám později ukážu, a to následnou akci v Telči, o které budu mluvit, se vlastně zakládá na jednoduchém principu, že vy nefungujete jako aktivista, který přichází v moment, kdy je někde nějaký průšvih a jde to hasit a jde demonstrace, jde protestovat proti tomu, co už se stalo. Ale ti aktéři vstupují do toho procesu ještě předtím, než vůbec ten rozhodovací proces začne. To znamená, ta municipalita osloví svoje občany, buď se jim snaží něco předat, aby je informovala, oni byli potom lépe připraveni na to, že bude třeba nějaká změna v té obci, nebo se od nich snaží nějakou informaci získat, což je samozřejmě jako vyšší ambice, anebo se to nějakým způsobem kombinuje a obě ty strany mají zájem o společnou interakci. A ten přístup tím pádem není vůbec konfrontační, vůbec nedochází k tomu, nebo samozřejmě dochází, ale v ideálním případě nejde o konfrontaci, nejde prostě o demonstraci proti něčemu, co už se stalo, je to špatně, ale je to snaha o kooperaci. A to je to pole, protože my jako Centrum občanského vzdělávání nejsme aktivisti, pouze občas aktivisty pracujeme nebo je vzděláváme. A to je to pole, které nás na tom právě hrozně zaujalo. Že to je vlastně určitá předfáze a předstupeň, je to snaha, aby vůbec k té konfrontaci nemuselo dojít, protože vy, než přijmete nějaké politické rozhodnutí, tak ať už je to na oko, anebo doopravdy, to samozřejmě záleží na tom, jestli jste fair chlap nebo ne, nebo fair politička nebo ne, tak ty občany stáhnete do toho rozhodnutí už předtím, takže oni mají jednak pocit, že se na tom nějak podílí a mají pak menší ambici se bouřit. Druhak, skutečně vy získáte know-how, které mezi těmi lidmi leží a získáte informace o tom, co opravdu potřebují. Za třetí, když třeba je to o tom, že potřebujete ušetřit nějaké peníze, tak jsou to potom ti lidé, kdo se na tom rozhodnutí podílí a pro vás je jako pro politika zase snazší to rozhodnutí obhájit, protože oni byli součástí toho rozhodovacího procesu. To je pro nás ta participace, nebo to je pro nás to kouzlo toho participativního přístupu. No a my jsme si řekli, no tak to je super, tak objevili jsme spoustu metodik zahraničních, holandských, amerických, dalších zemí a řekli jsme si, že uděláme takovou akci, mám pocit, že tady z vás tam byl akorát Milan Štefanec a oslovili jsme všechny neziskovky, netroufali jsme si na politiky, protože jsme se báli hned s tím začít, možná to byla chyba, a které jsme považovali jako, že se na tom prostě podílejí, že k tomu mají co říct, že školí samosprávy, že s nimi nějak spolupracují, nebo že jsou aktivistické, že prostě vstupují do toho veřejného prostoru a snaží se nějak aktivně ovlivnit. Ale hodně teda v tom smyslu ne, jakoby, že vyčlenili jsme ekologické organizace nebo výhradně ekologické, vyčlenili jsme výhradně sociální, tak abychom prostě měli nějakých 20 lidí. Loni na podzim jsme se sešli v Telči, přivezli jsme tam, to by mohl říct Milan, co jsme tam byla nepřivezli. Přivezli jsme něco zajímavého. Přivezli jste jednu zastupitelku, nebo myslím, že to byla zastupitelka a zároveň vlastně organizace, která organizuje ty participativní metody. Přesně tak, přivezli jsme jednu dámu právě z Nizozemí, která
entuziasmem, který natchnula nás, nenatchnul úplně účastníky Telče, protože oni byli samozřejmě o trochu více už ponořeni v té realitě a čekali nějaké vysloveně tvrdé výstupy, konkrétní praktické návody, čísla a tak dále. To jsou věci, které my ani po tom roce teďka skoro už nemáme, takže ty ode mě nečekejte. Nicméně, mysleli jsme si tak, že tady jsou všechny ty mozky, všichni, kdo to znají, vezmeme prostě 20 nejlepších metod, vymyslíme nějakou dobrou metodiku k tomu, uděláme portál a teď to začnou všichni používat. No a tak jsme jako jeli jednu metodu po druhé a čekali jsme vždycky, kdo k té metodě bude mít nějakou praktickou zkušenost, kdo s tím, kdo k tomu bude mít prostě co říct. A nakonec jsme zjistili, že vlastně k naprosté většině těch metod, které my jsme teda importovali, které vám tady teďka nějak ukážu, takže vlastně u nás nikdo žádné zkušenosti nemá. Já nevím, jak se posunul participativní rozpočet od toho, kdy jsem před rokem viděl Tomáše Tožičku, nevím, jaký tam prošel na českém území prostě vývoj, ale u nás je to zatím pořád jako velmi slabé. To znamená, množství metod, které se u nás používá v práci s veřejností, skutečně v tom participativním smyslu, je zatím hodně limitované. A my to chceme změnit a proto vám taky pak ukážeme něco, co věříme, že třeba i vám jednou může pomoct. No, aby to nebyly jenom špatné zprávy, tak je tady i dobrá zpráva. A to je ta, že o ty metody vlastně vůbec nejde. Že ty metody vlastně vůbec nejsou důležité. Aspoň tak, jak to vnímáme my. A to, co je důležité, nebo to, co Holanděni a i jinde ve světě, takže my jsme součástí nějakých prostě mezinárodních sítí, je vnímáno jako vlastně klíčové, je forma, kterou spolu dokáže komunikovat ta municipalita a ten občan. Vy můžete mít špičkovou metodu, kterou vám přijede do libovolné obce udělat skvělý trenér, skvělý coach, lektor, perfektní tým, ze skvělý neziskovky a tak dále, ale ve chvíli, kdy ti vaši občané nejsou zvyklí na to, že vy s nimi pracujete dlouhodobě participativně, nějak systematicky, že jim podáváte dlouhodobě nějaké ucelené informace a že pokud oni se na něco ptají a ty informace vyžadují, že je zpátky dostávají, tak to prostě nefunguje. Takže ten první krok není o tom, že, a my to víme, a proto taky si uvědomujeme, jak limitované je publikovat nějaké metody navíc bez zkušeností a tak dále, byť doufáme, že ty časem přibudou. To klíčové právě je to podhoubí. A když se vám podaří vytvořit v tom místě, v té obci, v té lokalitě to podhoubí, důvěry a jakoby určité systematické práce, tak teprve potom tehdy je ta třešinka na dort a to už je ten výběr těch metod. Proto my jsme se pořád ptali té Anny Domingo, která přijela, furt jsme se jí ptali, no tak nám pověz nějaký konkrétní zkušenost, nějakou skvělou metodu, kterou jste tam prostě dělali a tak. A ona pořád tak jako na nás koukala a říká, metody to, prostě každý starosta umí metody, o metodách to vůbec jako není. To důležitý je u nich teda, musíme si uvědomit, že samozřejmě ten stav demokracie tam je na trochu jiný úrovni. Tak o těch metodách to jako primárně není. No. To já poznám, to potřebuje. Co si vy představujete pod participací na té lokální úrovni, ve smyslu teda politici versus občan, případně na straně občana aktivisti a tak dále? Budu se podívat na zasedání zastupitelstva, případně se na něco zeptám. Já vím, že workshop bude až zítra, ale já přece bych se to ta participativní přednáška. Nebo konzultace před nějakým investičním projektem, si postavit, opravit park nebo opravit jako projekt. Místní a plán to. Aha. Mluvit s lidma prostě, mluvit s nima jakkoliv, kdykoliv. A aby udělal tu důvěru, aby věděli, že můžu za mnou kdykoliv přijít s tím problémem. Mluví politička. A daří se vám to? Já jsem starostka. Starostka. Já si myslím, že u nás v naší městské části to docela funguje. Dokonce za mnou přišla i skupina dětí z 8. třídy, asi 6 kluků, který jsem nabádala, když jsem byla ve škole, že by můžou kdykoliv přijít, když budou něco potřebovat, nebo prostě budou mít nějaký názor, návrh, podnět. Oni fakt přišli a chtěli vědět, co budeme dělat ze hřištěm a měli prostě spoustu námětů. A oni by teda chtěli tam nějaké hřiště prostě na skateboard, jo, takovýhle věci. Takže to si myslím, že to funguje, pokud ten člověk je vstřícný.
Je paráda, to nechci. Když jste se zpítal, jsi dělal nějakou antiku. Aha. To je super. A určitě pošlu odkaz na náš web, abyste do příspěvku metodě, která podporuje anketu, dopsala vaši zkušenost. Prostě, aby když si něco nedělá a jakýkoliv občan má nápad, co by se mohlo dělat, tak aby ho mohl vyjádřit a ti představitelé obce, aby to nějak reflektovali, aby to nehodili do koše. A na druhou stranu, když obec přijde s nějakým projektem a občanům se to nelíbilo, tak aby zase nehodili do koše ten jejich nesouhlas. Aby jim naslouchali a občané měli pocit, že prostě nebudou jezdit. Jasně, jasně. Posílat občanům třeba nebo dodávat nějaký obecní časopis, kde jsou zápisy ze zastupitelstva a jen zápisy je tam prostě popis odění v obci, tak v tom širším smyslu. Že o tom bych řekla, že dobře dělají funkci na akci. Děkuju. Jsem slyšel, že tady bylo několik z vás školitelů, tak já bych se zeptal vás, jestli vy školíte teda ty municipality, jak jsme si řekli, tak co to je pro vás? Vím, že tady několik lidí řekl, že jsou školitelé. Já školím teda aktivní občany na municipality. A školím je teda právě, když jsem právě, takže já, jakože spíš oni sami přicházejí z nápady, jak by to šlo vylepšit. Ale my je školíme vyloženě, jako můžete chodit na zastupitelstvo, můžete jakoby vyhlásit místní referendum, ale máme pořád pocit, že ty prostředky jsou strašně omezené, ty, které jsou nastavené předem, právem. Mě by to chtělo nějaké dobrovolné, jako právě ten participativní rozpočet. To je strašně zajímavý point tady, jo? Školím aktivisty. Já myslím si, že o tom to hodně, že u nás je pořád ta představa, že tady jsou ti zlí politici, kteří prostě chtějí akorát krást, což samozřejmě často chtějí krást, ale taky spoustu jiných lidí. A ne všichni politici chtějí jenom krást, nebo ne všichni politici chtějí krást obecně. A myslím si, že jako u nás furt přežívá to, že oni udělají nějaké špatné rozhodnutí, teda korupční a všechno takové. A potom já, když jsem správný aktivní občan, což samozřejmě je super, tak jdu a bouřím se a budu demonstrovat, zavolám nesehnutým, který mi s tím pomůžou, pak si zaplatím kurz nějaký komunikace od někoho jiného a nakonec prostě se vrhneme starostku nebo ji donutíme, aby to rozhodnutí změnila. A je to právě o tom, že jako hodně se školí, nebo neziskovky hodně školí aktivisty, nebo se zaměřují na prostě ty aktivní občany, ale hrozně málo vidíte, že by se potkali, a to se mi teda tady strašně líbí, to jako gratuluju, že se na místě potkají ty různé skupiny. My jsme na to narazili vlastně už v té Telči, že nám pak jako vlastně ty politici chyběli. A je to i to, co nám pak jako spoustu lidí vytýkalo a to, co zase my teď jako vytýkáme jiným aktivitám, jiným akcím, jiným organizacím, že jakoby my si myslíme, že smysl to má fakt jenom tehdy, když pracujete s oběma těma skupinama naraz a necháte nějak interagovat. Co je ale důležité si uvědomit, že ne vždy to má smysl a ne vždy to jde. To se nám také moc líbilo, že vlastně jakoby ta participace má své limity. Někdy je to prostě tak složité téma, že v potom nějakém populistickém zpracování zjednodušeném by to ti občané prostě nasměřovali někam úplně do kytek, nebo by to vůbec prostě nepojmuli. Někdy je to téma natolik politicky choulostivé ve vztahu k jiným otázkám, že ho prostě jako zastupitel nebo jako ta autorita otevírat nemůžete. Není to ultimátní nástroj, který se dá používat vždycky. A myslím si, že před zahájením vůbec toho přemýšlení toho procesu, který bychom mohli definovat tak, že na začátku je politické rozhodnutí, které bych chtěl udělat, případně zvažuji, jestli to rozhodnutí udělat, potom by mělo být nějaké rozhodnutí, jestli má smysl zapojovat tady do toho procesu občany a pokud se rozhodnu, tak potom vybrat vhodnou metodu, nastavit tu spolupráci a nakonec udělat víceméně nejlepší možné rozhodnutí. Jsou pak ale samozřejmě situace, kdy to prostě z mnoha různých důvodů nejde. A proto bych vám tady rozdal takové schéma, které předchází právě tomu webu, který se tam potom objeví. A stojí to vlastně před tím, než vy se rozhodnete, jestli se vůbec k nějakým těm participativním přístupům uchylovat. Tak vás poprosím, jestli to takhle poslali. Dobrý den. Můžete se na to klidněji podívat, já vám už teďka tady i pustím.
Je rozostřený, aha. Tak to máte na papíře, tam to snad rozostřené. Jinak to schéma je majetkem pro Demosu, my jsme ho krát přeložili s jejich svolením a je to takhle jako pracovní materiál, pokud byste to chtěli někde nějak používat a nějak s ním pracovat, tak nám dejte vědět a my se dohodneme s ProDemosem. Díky. Super. Už to všichni vidíte? No nás to nedostalo. Aha, já jsem dostal informaci o počtu a vytisknul jsem jich přesně na ten počet, tak jestli to můžete sdílet participativně třeba nebojící. Možná by pak, jestli by bylo možné dokopírovat ještě. No, tak když mi to někdo počíte, tak já to zaběhnu někam. Díky moc. Tak. Co to je tohle? Tohle my teda vlastně považujeme trochu ultimátní nástroj a hlavně se nám to líbí. Pokud by vám to někomu už v průběhu přišlo jako nesmysl, nebo byste k tomu měli nějaké připomínky, tak je klidně připojíte, protože i vy jste teďka součást celého toho dlouhodobého procesu. A je to taková věc, kterou by podle nás mohl mít každý zastupitel starosta na stole a právě v rámci toho procesu, tak jak jsme si tady naznačili, aby si to vždycky měl nebo mohl vzít k ruce a zamyslet se nad tím, jestli si na všechny ty otázky odpoví kladně, a následně by se potom mohl podívat na náš webový portál. Tak, co stojí úplně na začátku za otázku? Jestli to můžete někdo přečíst hlasitě, se trošku rozproudíme. Participace občanů ano či ne? Ano. A co je ta první otázka? Může si klást otázku, že se občané mají podílet na místní samosprávy. Tak, to je přesně ono. Tady jsou napsané dvě věci, vy je vidíte na svém papíře. Chci se zeptat, napadne vás ještě nějaká otázka dobrá? Zase z vaší zkušeností, protože školíte, jste aktivní, zastupujete, starostujete. Jestli by třeba občaní vůbec měli zájem, musím se podívat na tom tématu. To je nějak atraktivní, protože. Dobrý, děkuju, ještě nějaký návrh? Dobře, tak tohle je takové předstupní kolo, taková úplně vstupní brána. A pokud si na ní odpovíme, že ne, tak potom prostě nám to může trošku říct, že ne a můžeme hledat třeba jiný způsob, můžeme to konzultovat úplně třeba nahodile s jedním či se dvěma experty, případně si říct nějaký nereprezentativní vzorek, byť už i to je nějaká forma participace. Tak, jestli by někdo přečetl druhou otázku. Támhle řada, tady ta řada je velmi pasivní, přátelé. Zkusme to napravit. A ne dáma v černé, ta už mluvila. Jsou splněny posledné předpoklady? Tak, přesně tak, protože ty metody, o kterých pak budeme mluvit, jsou často finančně náročné, časově náročné, musíte něco umět, musíte mít nějaké zázemí, musíte mít nějaké vybavení, musíte mít kolegy, kteří jsou ochotni to realizovat a tak dále. Ne všechno je takhle úplně na klíč. Což je samozřejmě taky ten důvod, proč se teďka používá pár metod stále dokola a ty sofistikovanější zůstávají stále veřejnosti neznámy. Tak, možná vy znáte ze své zkušenosti, jestli se vám někdy stalo, že jste chtěla přijít s nějakým sdílecím přístupem, ale zastupitelstvo nebo vaši spolupracovníci Nestalo. Většinou jsou právě otevření našimi kolegové. Můžete dát, kde děláte starost? Tady v městské části do Nového Jungra. To je super, protože my stále hledáme recenzenty našich metod, tak, tak těch aktivních starostů je málo nebo mají moc práce. Tak, to jsou nějaké ty prostředky a tak dále. Opět dostáváme se výš a tady už se vlastně zabýváme specifikací toho, co je konkrétně to, co my chceme dostat. To znamená, proč to chceme vlastně dělat, kdy to chceme dělat, důležité, ve které fázi vlastně ty občany zapojíme. Jestli je to hned na začátku, kde nám to potom rozvrtají a dojdeme k tomu, že vlastně se dostaneme ke třem novým jakoby populistickým přáním a požadavkům, ale ten původní problém tím vůbec neřešíme. Důležité je určit těm účastníkům toho procesu v rámci pak těch metod. Děkuju moc, díky.
jasnou roli. Musíme se zamýšlet i nad těmi praktickými věcmi, to pak uvidíme v těch našich kritériích, později v těch metodách. No a zkrátka, pokud si na všechno tohle odpovíme ano, tak potom se dostáváme k otázce číslo 8 a tam už jsme u toho jak to udělat, jak nastartovat ten proces. A krom toho, co jsem říkal, že je důležité mít to podhoubí, mít nějakou dlouhodobou důvěru, mít tým, který je připraven potom tu metodu zvládnout. To znamená, když my prostě vyhlásíme, že budeme dělat 7.6. v sobotu od 3 hodin nějakou fantastickou future planning, něco na náměstí, tak abychom to pak vůbec zvládli a abychom to zvládli i předtím i potom, protože jinak je to zbytečné. Ta metoda samotná, to použít, to, kdy vstoupíte do toho kontaktu s těmi občany, je většinou jenom krátký moment. Taková... Děkuju. Tady je velmi velký kafe. Taková špička ledovce. Ale jakoby ten proces většinou trvá daleko díl, jo? Že třeba vy to připravujete půl roku, potom se to odehraje během dvou odpolední a pak vy to zase nějakou dobu vyhodnocujete. Je v každém případě hrozně důležité už dopředu přemýšlet o tom, jestli budete schopni zvládnout celý ten proces. Protože když to nezvládnete potom třeba, tak to nemá význam. Jinak já teďka hodně mluvím jako k zastupitelu. Je to tak, že my hodně vnímáme právě tu potřebu nakazit a naočkovat, nebo to vlastně to druhý, no vlastně nakazit, že? Nakazit ty, právě spíš ty zastupitele, protože si myslím, že občané jako obecně mají o participaci jako zájem, aspoň ty aktivní. Respektive ti, co ji mají, tak ty už nemusíme měnit, ti, co je nemají, v nich to musíme probudit a myslíme si, že spíš to může fungovat právě v tom směru, že máte radnici, která to podporuje, nebo tu municipalitu, která to podporuje, a ta si pak třeba pozve buď nějakou neziskovku, nějaké školy, teda, ze kterými už to prostě připraví a trošku to tam rozhejbe. To, že situace v těch obcích je jako úplně různá, je naprosto jasné. Nemluvím teďka tolik k aktivistům, až pro školitele to je stejně tak jako vlastně cílová skupina našeho webu. Pro ty školitele zase to vnímáme spíš tak, že tohle jsou nějaké teorie, úvahy, zmatené myšlenky, a webové stránky, které potom chceme zase nabízet, nebo respektive cílit jimi spíš na to, jak my tomu říkáme, ti osvícení starostové, osvícení zastupitelé. A nemyslíme si, že by tyhle ty metody a principy, a myslím, že podobně to budete u toho participatory budgeting, že by to byly věci, které můžete jako prodat hodně sexy někomu, kdo o to nemá zájem a on prostě uvidí skvělej web a skvělej leták a někdo mu přijde říct, jak to a on se to myslí, že ten úvodní předpoklad prostě je, že tam ten zájem stojí. Tak, máte nějakou participativní otázku? Dobře. Tak, a jsme zde. To, co tady vidíte, je skutečně ještě doutnající verze portálu participativní metody práce s veřejností. Když si přečtete úvodní příspěvek, tak zjistíte, že je tam od dnešního rána. A ten portál skutečně jsme rozběhli s vidinou teda dnešní akce, jsme se vyhecovali a dotáhli jsme ho dneska. To znamená, zatím na něm jsou 3 metody, které jsme tam nahráli v rámci testování, z kterých 17 ještě dříme na našich harddiscích. Ten portál vám pak ukážu i technicky. To, co je důležité, je, jak vznikal participativně, respektive tak, jak jsem vám popsal tu anabázi s Telčí a s tím pokusem zapojit do toho skutečně ty aktuální odborníky, vznikal s maximální možnou participaci, ale bez politiku. To znamená, v této fázi Martin Návrat, kterého možná znáte, tady z nadace partnerství vlastně, nakonec na základech všech těch snesených materiálů, videozáznamů těch debat s Telče, těch našich prostě výstupů, těch možných podkladů, vytvořil kopita 20 metod, která jsme vyhodnotili jako vlastně nejzajímavější. My jsme je teďka rozeslali našim recenzentům, což jsou právě starostové, zastupitelé a tak dále. A v tuhle chvíli je to takový syrový produkt, který začne být zajímavý primárně zase pro ty osvícené starosty a municipality ve chvíli, kdy k němu vy, aktivní občané, starosté, politici, zastupitelé, školitelé, začnete přispívat. Myslíte tím i starostky? A starostky, já. Mluvíte v tom místě, nebo to dobře, já si myslím, že u mě je to spíš lingvistický nedostatek, než
záměrný genderový útok, ale omlouvám se a pokusím se rozšířit svůj slovník teda v tomhle směru. Naopak musím teda říct, a teď jakkoliv se nechci vtírat, že z hlediska oslovených starostů a starostek, tak naprostá drtivá většina těch, co s námi dál spolupracují, jsou starostky. Takže jenom my u toho máme loga Centra občanského vzdělávání, protože to my nějakým způsobem koordinujeme a protože vlastně ten web jsme zafinancovali z projektu, který jsme my dostali z jedné německé nadace, nadace Roberta Bosche, někdo znáte. A nicméně děláme to čistě jako hobby ve svém volném čase, není za to nikdo nějak prostě placený a je to fakt jenom snaha vytěžit to málo, co si myslíme, že tady někde kolem nás lítá, tady to zprostředkovat. Takže my to vnímáme spíš jako něco, co chceme sdílet a už je pak na těch dalších aktérech, aby s tím pracovali a využívali. Tak, jak to funguje? Sednu. Tady na homepage vidíte metody, jak jsem říkal, zatím jsou tady tři, ukážu vám pak i ostatní, abyste měli představu, o čem se to vůbec bavíme dneska. A mělo by to být co nejjednodušší, co nejintuitivnější a člověk by se měl co nejrychleji dostat k té informaci, kterou potřebuje. A proto jsme tady vytvořili nějaká základní kritéria, kterým vám něco řeknu. My jsme strašně dlouho přemýšleli a přemýšleli o tom všichni, kdo se těmi participativními metodami zabývají a možná někdo z vás třeba má nějakou zkušenost s tím, jak to dělit. Ale fakt jsme i v té Telči jsme dlouho přemýšleli, jak to systematizovat, jak to dělit. Jestli na metody, kterými vy něco říkáte a občan poslouchá, nebo nějakou informaci získáváte, nebo je to kombinace. A nakonec jsme se prostě rozhodli nějak to nesystematizovat, nějak to nedělit, protože nám přišlo, že pokaždé vlastně ten výsledek je slabý. Ale zavedli jsme nějaká kritéria. Jedno kritérium je, jestli ta věc je, to radši přečtu, jestli je to otázka nějaké konzultace a spolurozhodování. To znamená, jestli je to získání zpětné vazby, tak jak jsme se tady bavili o těch průzkumech a tak dále. Druhá možnost, a ty kritéria samozřejmě se mohou kombinovat, je, jestli je to čistě teda jako otázka průzkumu, nebo nějaké jako tvrdé analýzy. Třetí věc je ve chvíli, kdy vy chcete rozpracovat nějaký nápad, nějakou vizi. A čtvrtá možnost je, když vlastně plánujete nějaké veřejné prostranství, což je skupina hodně sama pro sebe. A to jsou takové úplně jakoby, jako základní, ono je strašně těžké teď někam přilepit, někde se to kombinuje, tak jako třeba v tomhle případě. A potom tam máme náročnost. Zase jsme hodně přemýšleli o tom, jak tohle pojmout, protože co je náročnost? Finanční, na člověko osoby, na čas, na vybavení. Je to jako spíš zase nějaký takový výcuc z toho všeho a je to zase hodně takové soft kritérium, nicméně slouží to k tomu, aby když se na to někdo podívá, začne uvažovat o té metodě a uvidí, že prostě tady je expertní náročnost, tak si řekne, tak na to ani nebudu klikat, protože prostě já expert nejsem, a nebo naopak se podívá, je tam, no tady zrovna jsem nahrál všechny, které mají nějakou pokročilou nebo expertní základní náročnost, tak si na to třeba ten člověk koukne. My totiž jako vidíme ze zkušenosti, že kdokoliv, kdo se na ten webový portál podívá, třeba na základě toho, že vy mu o tom řeknete a řeknete paní starostce, paní starostko, tady nějaký kluci z Brna a z ostatních organizací udělali portál a možná tam je dobrá inspirace, protože nic jiného to být vlastně nemůže, tu práci pak musíte udělat sami. Tak, že to musí být fakt tak, aby člověk jako rychle našel to, co potřebuje. Jestli se nám to podaří nebo nepodaří, to uvidíme teprve časem. Má to být nicméně fakt jako inspirace a to zajímavé bude, až někdo něco z toho vyzkouší a tu zkušenost tam dopíše a řekne blbost, nefunguje, nebo naopak v našich podmínkách tohle bylo fakt dobrý. My se snažíme ještě v rámci těch recenzí teďka pozbírat co nejvíc jako zkušeností webových stránek, novinových článků a tak dále, které potom k těm metodám nalepí. Tak, náročnosti jsou 4, velikosti cílové skupiny jsou 3, je to zase velmi přibližně, ale jsou metody, které se zaměřují na 1000 lidí a metody, které se zaměřují na 15 lidí, no tak snažíme se jen tak jako trošku systematizovat. Doba trvání je vždycky jenom, jestli to do jednoho měsíce, do jednoho roku, do 12 měsíců a tak dále. Klíčová ikonka tady vepředu je vyzkoušeno včera, to budou mít právě ty metody, které už tady někdo zkusil a u kterých věříme, že
samozřejmě ta motivace zkusit něco, co už někdo jiný zkusil, a kde vy můžete zvednout telefon nebo napsat e-mail někomu, kdo se tou věcí už zabýval, je pak daleko větší. No. Nebo já nevím, aspoň my tak přemýšlíme, že se pak člověk tolik nebojí. Tak, tady se snažíme vytipovat nějaký dobrý konkrétní nápad nebo příklad, kde se to použije. Někdy tam možná bude skládka, někdy tam může být výstavba nového parku, to je různé, zase ty nápady asi budeme postupně sbírat. Tady je potom diskuze, což je klíčová část, a tady, když si prostě klikneme, tak se dostáváme do té samotné metody. Co to? Připojení, dobře. Jasně. Tak, výborně. Tak, dostali jsme se do samotné metody. Já to mám teda takhle asi možná Tak, dostali jsme se do samotné metody. Tohle je zrovna metoda, kterou docela dobře znáte, předpokládá, nebo už fakt ten pojem, když se řekne kulatý stůl, to není nic objevného. Je to tak, že máme tam metody třeba jako open house, což je, co byste řekli, že to může být. Tady to slyším, ano, je to den otevřených dveří. Jo, to, jak tomu budeme říkat, jestli česky nebo anglicky, už jenom otázky nějakého marketingu, ale jsou tam metody, které jsou úplně banální a dělá je úplně každý, a to, proč je tam máme, je spíš to, že doufáme, že k ním přijdou dobré příklady, které někoho, kdo by si na to třeba jinak netrouf, motivují k tomu to zkusit. Naopak máme tam metody, které jsou jako totálně future, předpokládáme, že nikdo nikdy nevyzkouší, zkusili se jednou někde v Norsku při nějakém super projektu, na který to byla dotace, něco nevím, jo, ale snažíme se o takový koktejl a zase spíše toho o inspiraci. A tady vevnitř vlastně jednak jsou rozpracována ta kritéria podrobněji, kde už máme něco k tomu, k tomu typu použití, máme tam podrobně rozpracovanou i tu náročnost a tady pak budou prolinkované jako vlastně návaznosti na jiné metody, protože často vy máte metodu, která má význam vlastně jenom tehdy, když ji šikovně zkombinujete s nějakou jinou. Tak a tady už prostě si můžete přečíst nějakou stručnou anotaci, přečíst si trochu málo popisu. Důležité jsou vlastně ty cíle té metody a cílová skupina, kdy vlastně v tom schématu, které se dostali, tak vlastně tady na ty otázky, vy si pak v průběhu té metody odpovídáte, abyste si dobře vydefinovali, co chcete dosáhnout, s kým a proč. Ono to jako zní zase znova banálně, jo? No, když se mluví obecně o projektu a tak o cílech, o cílových skupinách, je to jako trapný, že? Každý to zná ze školy nebo z nějakého kurzu projektového managementu, ale jako myslíme si zase z toho málo, co víme, že pak v praxi se to dělá hrozně málo a pak máte nadšenou starostku nebo nadšeného starostu, který se pustí do nějaké byť jednoduché metody, dá tomu strašně moc energie. Ono se to vůbec nepovede, nebo prostě lidi jsou akorát rozčílení, nebo prostě z toho a on už to nikdy neudělá. A často k tomu dochází právě kvůli tomu, že třeba je trošku podceněná ta příprava, nebo že tam je prostě nějaký problém v těch základních věcech. Tak zase tohle je snaha o tom jako přemýšlet, mluvit o tom. Tady jsou úplně jednoduše nastíněné ty kroky, velmi prakticky a snad tak jako čitelně. Já jsem původně si říkal, že bychom si mohli nějakou tu metodu tady zkusit. Jsem dostal tu informaci, že workshop je zítra, ale máme 13 minut dokonce, tak to můžete zkusit ve volném čase někdy. A tady jsou pak zdroje a pomůcky, to je jako když máte metodu ve škole a nějaké rozšiřující tipy a doporučení. V příkladech a zkušenostech doufáme, že budeme u těch jednotlivých minimálně těch známějších metod kupit tu praktickou znalost a zkušenosti, které se nějak prostě mezi lidmi objevují. No a tady je ta diskuze a tady to je ten prostor, který potom bude úplně nejvíc otevřen vám a ostatní. Tak, to je úplně stručně k tomu webu. Ještě nahoře tady vidíte další záložky. Proč participovat, to je zhruba tak ten úvod, až to sformulujeme, který jsme tady dostali, možná trochu sofistikovaněji a srozumitelněji a méně hekticky. Inspiromat, to jsou potom věci, které často někdo z vás třeba zná nějakou metodu, něco používáte, třeba v organizaci,
úplně libovolného typu a chcete to sdílet. Ale není to jako na to, aby se kolem toho napsala celá ta karta a není to zase jenom na komentáře, k Inspiromatu potom zase formou diskuze bude přihazovat takové jako malé metody. Já jsem tady zatím jenom vypsal to, co jsme v Telči tenkrát vlastně dali společně dohromady a to bylo jenom lidi, co nahazovali, aniž by to tady bylo rozepsané, co jsou věci zase, které používají v těch svých organizacích. Z těch názvů někdy si člověk třeba umí něco přesvědčit, představit, někdy naopak je to akce šikana třeba. To je zrovna myslím docela zajímavé, to je myslím, že se snaží o interpelace na magistrátu v Praze. No a to už jsou pak jenom nějaké obecné informace. Tak. To je webový portál. A já se zeptám, jestli vy teďka máte nějaké otázky. Ať už k tomu webovému portálu, který vlastně já tady tak jako neustále nenápadně propaguji. A doufám, že vás pak jednou zaujme, až v něm bude těch zbylých 17 metod. A nebo k čemukoliv jinému. Mě by zajímalo teda konkrétní příklad, nějaké, co jste už třeba mohli plně konkrétně třeba dělat. Realizovat. S jakými starosty, kde jste spolupracovali. Vlastně konkrétní příklad z toho, co se třeba povedlo. Díky vám. Konkrétní příklady za A skoro nejsou. A zní to hrozně, ale nebo se k nám nedostali. A za B, my nejsme ani zastupitelé a my nejsme ani organizace, které by tohle realizovaly. To byste se mohla zeptat třeba Nesehnutých, protože vím, že oni něco z toho, že tenkrát v Telči asi u dvou těch metod jako měli, nebo možná u třech. Milan tady ještě sedí. Milane, vzpomínáš si na to, byla to taková úmorná sobota. Všichni jsme seděli, kouřilo se z hlav, ale těch praktických... Jako v Brně může fungovalo u kauzy rychlostní komunikace R43 vlastně občanská poradní skupina, což bylo takové jako neformální seskupení, byli tam lidi z magistrátu, zastupitelé, byli tam zastánci i odpůrci té dálnice a vlastně je společným jmenovatelem bylo, že jsme chtěli vědět víc informací od orgánů státní správy, hlavně od ministerstva dopravy. Takže aniž bychom psali zastavte dálnici nebo postavte, tak pošlete nám informace, které k tomu máte, kolik je na to peněz, jaké jsou projekty. A tohle fungovalo asi nějak 2 nebo 3 roky. Pak samozřejmě ty iniciativy si samostatně vedly svoje kampaně, jak už za výstavbu, odsunutí, přesunutí nebo něco, ale byl to takový jeden z malá, myslím, funkčních prvků té občanské participace, protože vlastně tam probíhala ta komunikace ještě předtím, než vznikl ten konflikt. To, že se tomu konfliktu jako takovému nezabránilo, to, že prostě vznikly iniciativy, které měly různé názory na tu dálnici, tak už spíš vychází z toho, jak se k tomu i postavilo třeba ministerstvo dopravy nebo státní správa, ale takže to byl jeden. Veřejná slyšení se dělají velice často, o tom jsme se tady bavili. A jinak vlastně podle nového stavebního zákona, co se využilo teďka při novém územním plánu města Brna, tak existuje takzvaný institut zástupce veřejnosti. To znamená, když připomínku nějaké, buď organizace člověka, podpoří minimálně 200 občanů toho daného města, tak vlastně magistrát města Brna nebo ti, kteří zpracovávají územní plán a rozhodují o něm, tak se tou připomínkou má pro ně větší z hlediska práva větší váhu, než když to tam dají jednotlivci, řečeno stručně, je to daleko složitější, ale tak to je taky jedna z participativních metod, která je daná trošku jako zákonem a která se ale využívala teďka, myslím, jako poprvé. Že to je věc, která jako zatím moc není a spíš jako je potřeba začít rozvíjet a propagovat. A je to těžký, protože když nemáte moc na čem stavět, tak zase jako úplně není tak snadný někoho tím zachytit. To je správně, protože v rámci samosprávy máme x projektů, konkrétně kreativní centrum, který potřebuje třeba diskutovat s lidma, nějaké do toho projektu jako dostat a jako chtěla bych už vědět. Tak to je ale super, tak to jste v dobrý situaci, protože potom, když se podíváte sem, tak si můžete třeba říct, že těch 20 metrů, které tady jsou, když se prostě projdete. A samozřejmě spoustu z toho budete znát, často je to jenom skladba jinou formou naformovat to, co člověk běžně třeba v praxi používá. Někdy je to trošku rozvedené, někdy je to jenom v nějakém jiném světle, nebo je to jinak jako zacíleno. Ale to už je v situaci, kdy víte, že něco hledáte, řekněme, že jste si tento schéma předtím jakoby prošli, nebo na to navíc máte peníze a tak dále, takže třeba je to ve vašem zájmu. A potom už je spíš o to najít tu formu. Já jenom
tady jsem jako teďka prolistoval pár těch flipů, což jsou takové velmi stručné jako naše zápisky právě, kde jsme v té telči, říkám, bylo tam zástupce 20 různých organizací, seděli a jedna z těch věcí vždycky byla to, jestli jako je to v Čechách použitelné, jestli co jsou výhody, nevýhody, to jako tím vás nechci zatěžovat, ale jinak jak jsem teďka projížděl, tak tohle je vám pocit první, kterou jsem objevil, které vím, že jako byly konkrétní zkušenosti. Já teďka se neřeknu, ve které obci, v jakém obsazení, to já prostě nevím. To bych tady jako si hrál na něco, co nejsme, ani to není jako naše primární úloha a snaha. Jo? Ale třeba zrovna tohle je věc, která je velmi jakoby to. Pak máte, tohle se třeba taky začíná používat, jo? Ale zase používá se to spíš třeba na úrovni, když neziskovky vedají nějakou koncepci, to třeba použil Edwin a tak dále. Ale furt jsou to takové, jako furt je to hrozně zdáleno té skupině, na kterou se vlastně cílí, že? Konkrétně Futures the Game, což tady propagoval British Council, vlastně, že občané se rozhodují o tom, co by se v Brně asi tak mělo, něco podobného, o čem tady mluvíte celou dobu, ale v rámci toho, že ten politik si to vůbec nedokáže představit, co to konkrétně jako je, tak to padlo. Koukáme, jestli Futures the Game tady máme, nebo ne? Ne. Ne. Jo, to jsme asi rovnou vyhodili s tím, že je to prostě nesmyslně ambiciozní a že to prostě není použitelné. A je to i v té literatuře, to často je, jakože vy máte fakt super publikaci, máte 200-stránkový toolkit, kdyby vás to pak někoho zajímalo víc, tak já vám můžu naposílat, nebo já nevím, jestli tady bude nějaká možnost poslat nějaký materiál po konferenci, spíš se na mě prostě pak třeba obraťte, nebo se tady zastavte o přestávce. Já vám pak to můžu naposílat nějaké další podklady, ale není to jenom tak, jakože my bychom neměli čas a byli jsme líní, což teda jako je pravda. Ale je to i o tom, že prostě vy tam sice si přečtete skvělou metodu, popsanou na 10 stránek, je to prostě pecka, kdy jedný velký tělocvičně sedí prostě 150 občanů, 10 zastupitelů, mají ty kompy a na to mají tu složitou aplikaci a celý víkend si tam s něčím hrajou na konci. Ale pak tak si přečtete, že se to vlastně v téhle formě nikdy nepoužilo a že studenti na univerzitě v Cambridge to zkoušeli jako v rámci nějakého svého studentského projektu. Že? Takže to jsou asi věci, které z našeho pohledu nejsou moc zajímavé. My si vlastně myslíme, že to zajímavé jsou ty vlastně jednoduché metody, které jako jo, a je šance, že je někdo použije a pak přesně, jakmile to jednou někdo použije, tak vy pak, když budete listovat a uvidíte, takže co je, kulatý stůl, no tak to ještě tam na to, ale tady děláte, to zní složitě, panel expertů, super, tady to někdo vyzkoušel, klikněte a když to bude, když se nám to podaří dotáhnout, protože říkám, jako, my na to nestačíme, ale společně, když se to postupně rozvine, tak je šance, že u toho potom bude konkrétní kontakt na konkrétní paní starostku, která tam třeba i nechá svůj e-mail, tý se napíše a řekne, dobrý den, jsme tady, jestli přečetli, jste to zkoušeli. A teďka, myslíte, že v naší situaci jde, nejde, dopíše se komentář a pak si myslíme, že to může jako celý ten přístup i propagovat a splnit teda ten účel, který my sledujeme. Já mám technický dotaz, já se dělám na ty vaše stránky, nevidím tam nikde odkaz na sdílení na Facebook, že bych to zrovna poslala. To je dobrá připomínka. Jak jsem říkal, ty stránky jsme zmigrovali na tu doménu participativní metody jako dneska. Takže ono to ještě není úplně jako dotažené. Jo. Je to tak, že my prostě jako teďka organizujeme v pátek jako jednu velkou konferenci a vůbec jako dojet sem a to představit je vlastně docela zázrak. Takže my jsme to prostě odkládali a tím, že jsme to chtěli vám tady ukázat, protože jak jsem si říkal, tak o čem bychom tady mluvili, že tak to není dotažené. Určitě děkuju za správnou připomínku. No. Je to ještě prostě syrové. A možná by bylo ještě zajímavé, už nemáte jako český případy, tak jestli máte třeba nějaké prvé studie třeba z toho Holandska. To bylo přesně, když jsme do toho Holandska jeli, stáli jsme tam týden jako s velikým supportem té organizace, pak jsme přivezli tu lektorku a přesně tohle byly ty otázky a naše samozřejmě pořád taky a my tak a co a jak to jde a to bylo pořád, a to byly třeba i starostky, že, které to dělají a to bylo takový, no my tady máme tady ty občanský pracovníky a oni tak podle, no tak ne, tak často jsou to, že stavby, silnice, školy, často to souvisí trošku jako s tím rozpočtováním a často jsou to takové, spíš jsou to, jako všechno jsou to spíš věci plánování veřejného prostranství. To, co i u nás už začíná být trochu známý, protože my jsme třeba v Terci měli architekty a stavaře a ty tohle trochu znali. Takže tohle jsou jako případy, které jsou popsané, asi by se někde dali dohledat. Jo, ale zase zkušenost těch lidí, kteří se pohybují jako mezi těmi školiteli, nebo
No zkrátka, tak jednoduše. Já mám vlastně... Databáze případu žádná není. Oni zase, i ty Holanděni udělali něco takovýhleho, je to ještě si myslím o hodně tupější. Ale jakoby... Já nevím, no. Strašně by se nám to líbilo. To jsme přesně s touhle ambicí jsme přivedli a čekali jsme k to. Pardon, hladám v červeném šetru, omlouvám se. Já jsem se chtěla vytat asi na jednu otázku, poprvé, jestli tam třeba nechcete právě ještě rozlišit tu kategorii, jestli to je jako ze zákona, jako povinná komunikace, jestli to tam máte i ambici tam právě doplňovat i to, co fakt to ta místní samozpráva udělat prostě musí, nebo jestli na tohle to jako už je moc náročný třeba, tak to je jedna věc. A pak jak moc vlastně ten, vy to pak budete následně editovat, když tam vlastně budou lidi se zachovat diskuze, tak já si dokážu představit, že tam pak bude strašně moc těch příspěvků, ale vlastně pro toho čtenáře, který pak tím bude procházet, tak jestli to už nebude moc náročný, tak jestli ta editace pak tam bude nějaká, že vlastně to budete ověřovat zpětně, tu diskuzi a budete tam pak už třeba do těch nápadů použití, budete to vyzobávat, jakoby jak moc. Za velmi konkrétní technický dotaz. Je to problém, který budeme řešit, až nastane, a pokud nastane, tak budeme velmi rádi. My se spíš bojíme toho, že při té kapacitě, kterou my na to máme, a i té kapacitě, kterou na to mají právě třeba zase ty organizace, které jsme doufali, že se do toho taky trochu zapojí. Myslím, že ta reakce byla hrozně slabá, že my jsme jako, jo, to chtěli nějak, protože my se bojíme, že těch příspěvků bude naopak hrozně málo. Pokud budou, bude to super. A budeme hledat asi někde nějaký malý projekt, ze kterého bychom zaplatili nějakého administrátora, který by to moderoval. To je tak to třetí moje otázka, jak na jakou to hodláte jako říct, že to chcete udržovat, jo? Jako, to je, jako je, jaká je vaše představa, jako dva roky nebo pět let? Dělo. Těším, se to ne, jako to, my ne, to není žádná udržitelnost, to je prostě fakt speciální, to je prostě naše iniciativa. A jak nás to dlouho bude bavit? my spíš asi věříme, že jakoby, lidi, kteří se kolem toho nějak motají, prostě zjistí, že je to dobrý, užitečný nástroj a budou s ním pracovat. A pak asi bude taky naše motivace to nějak podporovat, udržovat jako velká. Teď je to prostě tak, že jako spíš se bojíme to, že ten zájem bude malý, že hodně těch věcí právě proto, aby se ptáte naprosto jako přirozeně správně, tak kde jsou dobrý příklady, co se dosáhlo, co se podařilo, co se nepodařilo. Jako ono to někde asi je, ale zase, jo, možná když budeme tohle šířit, bude to kolovat, tak občas k tomu někde něco napíše, ale tak tohle jste si vytáhli z paty, to je nesmysl, nebo naopak, to děláme my tady v celém prostě Jihomoravském kraji a všichni to znají, tak co z toho děláte tady metodu, nevím. Chtěla zeptat, jakou metodu využijete k tomu, jak, abyste to šířili vlastně tohleto metodu. Abyste zapojili právě teda ty politiky do toho, do té participace tady na tom portálu. To mě zajímalo. Myslím, že jako tam na to asi není žádná specifická metoda. Jakože je právě... To je stejná, tam může být nějaká stejná metoda, jako je to metoda participace ve veřejnosti. Že? Asi, že jako... Všelujete okruh lidí. Myslím, že asi spíš tam se ještě pohybujeme v té fázi toho podhoubí a my spíš potřebujeme, a zase doufám, že se nám třeba podaří, tak jsou různé sítě, jsou sítě zdravých měst, takové ty agendy 21 a podobně, to určitě jako mnozí z vás znáte daleko líp, tak my jako doufáme, že skrz to se nám podaří to nějakým způsobem propagovat a hlavně asi tím, že se budeme snažit přesvědčit všechny ty ostatní aktéry, že to je jako sdílená věc, že to není náš produkt, my nemáme žádnou potřebu ho udržovat, naplňovat, vykazovat, no, diseminovat. My prostě chceme, aby to nějak žilo. Buď se nám podaří přesvědčit lidi, že to je něco, s čím oni pak můžou pracovat, co jim přináší nějaký užitek, anebo ne. Asi se budeme pokoušet skrz ty sítě, no. A skrz organizace, které znám, nevím, jestli budete mít někdo nějaký dobrý nápad, budeme... Pardon, já nevím, že to nám chvíličko už se zadodlouhá. Díky. Já nevím ten příklad, že těch příkladů je zpracovaných několik. Jedna, která kdysi dávno vyšla knížka v němčině je komplexnější, jmenuje se Jedřeč Globalizierung, kde Hans Dietzenbacher a Richard Dautwey shromáždili praktické příklady, ale zaměřený hlavně na lokální ekonomiku a to co dělali občany, hlavně o finanční systémy, občanství, lokální měny,
ale i to takzvané třeba reální plánování. A tam na praktických příkladech těch komunit vlastně to je shromáždění New Economic Foundation, toho má spoustu. Já jsem tady mluvil o tom, že právě ten Německý technologický institut to dělá, a já jsem třeba participoval na Planning for Real, což je taková pravidla, to je na ten veřejný prostor, že? Na přípravu veřejného prostoru v obci, která se jmenuje Nová Ves, ale je to obec mezi Berlínem a Potsdamí, kterou zakládali Češi někdy po 30-letý válce. A tam vlastně jako využili to, že ty občany si sami ve spolupráci s obcí naplánovali tu, jak by to mělo vypadat. A je to takový jako Planning for Real, nebudu to popisovat dobře, to můžete najít, je to jako velmi taková aktivistická metoda, jak aktivovat ty lidi, kteří jsou na ulici, aby se podíleli takovým jednoduchým principem na tom hlasování. Takže jako těch příkladů je, a dají se takhle jako najít, ale opravdu vždycky je teda podle mého důležitý, jak se to transformuje do těch konkrétních podmínek, které jsme třeba v Planning for Real zkoušeli na Žižkově, kolem Žižkovského nádraží, nákladového. A tam třeba bylo zajímavé, že architekti byli teda fakt jako těžce proti. Jo. Jako představa architektů, byl tam třeba Vladomír Lunič, což jakoby kámoš těch, co jsme to organizovali, a i ten říkal, jako tady nám, jako nejdřív ta první reakce byla, jako tady nám jako lidi z ulice nám budou říkat, jak budeme stavit baráky. Jo. Ale pak se ukázalo, že jako o to nejde, že tam jde jenom o to zadání, co by lidi byli rádi, aby v tom prostoru bylo. A pak jako vlastně třeba s tím Vladou Miluníčem jsme si říkali, že Vlado je přesně ten člověk, který má zájem na tom, aby reflektoval ten prostor. Jo. A my mu dáváme ten nástroj, aby tu reflexi do toho zařadil. Takže jako jde o to, že vlastně to není problém, ale jako pomoc. Ať už jsou to zastupitelé, nebo architekti, nebo ekonomové, jde jako o to si pomoct navzájem a ty zkušenosti, které máme, si navzájem předat. A najít proto nástroj, který já teda myslím, že je důležitý mít, protože velmi často ta komunikace selhává na tom, že ty nástroje prostě nemáme nebo možná. Já určitě mám tady velkou skvělou podnětu. Malinko vstoupím, já mám dneska takovou roli, že fakt musím zabíjet tu kreativní diskuzi, takže poslední dva dotazy. No. Já mám dotaz a připomínku, jednak na obranu Future City Game, kterou jsme hráli před rokem v Ostravě, a myslím, že funguje úplně skvěle, ale myslím, že pro hodně specifickou cílovou skupinu, a to jsou studenti, ať už středních nebo vysokých škol, myslím, že pro ně kreativita té metody je hodně zajímavá a byla z toho projekty, které se dokonce realizovaly. Takže tam to má jako i pozitivní efekt. Takže to je jenom, že ta metoda si myslím, že i náš může. A já to ještě musím například v Varšavě, tam dokonce pomocí toho, jako se snažili oživit tu městskou část jednu celou, což není úplně takový studentský projekt, takže to já taky obhajuju. Takže tak to jenom tým metodě, kterou byste říkal, že jste vyřadili, tak a... Pojďme jít tam na slupa. A druhá věc, spíš otázka, jestli spolupracujete nějakým způsobem s Agorou, Central Europe, která vím, že je jako jedna z málo českých organizací, která právě se velmi intenzivně zabývá participací a myslím, že oni zrovna by mohli být studnící těch příkladů dobré praxe z České republiky. Chceme to nějak propojit, ono hlavně je to tak, že my chceme tohle jako dokončit, mít ten základ a pak začít šířit a skrz to věříme, že se nám jako, že se to nějak tak lavinově trošku rozhýbe. Problém je, že nám to trvá prostě dlouho a tak, ale to je spíš už jako praktický problém. Já teda, protože jsme vyčerpali čas, děkuju moc za to, že jste se nakonec trošku jako rozjeli. Líbilo se mi právě to, je škoda, že na to nemáme víc času, protože tohle si myslím, že bylo hrozně potřeba. Jo? Už jako zase mezi váma je spoustu lidí se spoustu zkušenostmi. Začít to nějak kritizovat, komentovat, co jo, co ne, jak, jako, nebo přesně takhle najednou se ty zkušenosti pozbírají. To je přesně to, co doufáme, že tady ta skromná pomůcka, která jinak je prostě zase jenom jednou z mnoha webových tools, kterých je dneska mega všude, že to trošku jako podpoří. A není to něco, co by Centrum občanského vzdělávání nebo ani těch dalších 20 organizací zvládlo samo, je to něco, co jako vyžaduje právě tu další účast. Věříme, že to třeba tomu přispěje. Ten portál se jmenuje participativní metody CZ. Věřím, že do konce týdne už tam skutečně budou i ty zbylé metody, teď už je to tak připravené. A kdybyste někdo chtěl, tak se pak za mnou buď zastavte, anebo nám napište horák@občanskevzdelavani.cz a budeme strašně rádi, ať už za to, že někdo řeknete, že někde máte konkrétní zkušenost, nebo za to, že
někdo nesouhlasíte s tím, jak to je, prostě cokoliv. Tak jo, díky moc.